Ahoj všichni, moje jméno je Markéta Škaldová a jsem praktikantka u Euregia Egrecis Sasko Durinsko. Hallo an alle, mein Name ist Markéta Škaldová und ich bin die Praktikantin bei Euregia Egrecis Sachsen Thüringen. Jak nás napadlo tuto soutěž uspořádat? Začátkem září jsem začala u Euregia pracovat jako praktikantka a v té době byla všechna osobní setkávání ještě možná. A já jsem poznala spoustu zajímavých a kreativních lidí, kteří mě velice inspirovali. Tím jsem se dostala do prostředí česko-německé jazykové výměny. Bohužel poté přišla určitá omezení související s pandemií a žádná osobní setkávání už možná nebyla. A já jsem tak pozorovala, jak se práce jazykových animátorů, zprostředkovatelů omezila a zúžila do online prostoru. Euregio Egrecis se jazykovou výměnou zabývá a proto jsme přemýšleli, jak můžeme těmto lidem pomoci. A tam vznikla myšlenka udělat, uspořádat tuto online soutěž. Wieso haben wir uns entschieden, dieses Wettbewerb zu veranstalten? Am Anfang September habe ich mein Praktikum bei Euregio Egrecis angefangen und in der Zeit waren alle persönlichen Begegnungen noch möglich. Ich habe viele interessante und kreative Menschen kennengelernt und ich war ein Teil von einem deutsch-tschechischen Sprachraum. Dann kamen leider die Maßnahmen bezüglich der Pandemie und keine persönlichen Begegnungen waren möglich. Und ich habe beobachtet, wie sich die Arbeit von Sprachvermittlern, Sprachanimateuren begrenzt hat und nur in einem Online-Raum stattgefunden hat. Euregio Egrecis interessiert sich für Nachbarsprachaustausch und deswegen haben wir gegrübelt, wie könnten wir die Arbeit von diesen Menschen, die die Sprache vermitteln, unterstützen. Und so entstand die Idee, einen Sprachwettbewerb zu veranstalten. Proč jsme se rozhodli tuto online soutěž uspořádat? Chtěli bychom hlavně podpořit, motivovat a inspirovat. Chtěli bychom propojit sítě lidí tím, že pozbíráme nápady od lidí z různých oborů a budeme moci je s vámi sdílet. Doufáme, že se například navzájem inspirujete a že vzniknou i nová partnerství. Také bychom chtěli této celkové situace využít a využít hlavně i toho online prostoru k něčemu užitečnému. Naši sponzoři nám věnovali věcné ceny, kterými vás můžeme obdarovat, tím pádem bychom chtěli podpořit i vaši práci do budoucna. Wieso haben wir uns entschieden, dieses Online-Wettbewerb zu veranstalten? Wir möchten hauptsächlich motivieren, unterstützen und inspirieren. Wir möchten die Netzwerke von Menschen verknüpfen. Wir können Ideen sammeln, die von verschiedenen Bereichen kommen und dass wir die Möglichkeit haben, diese Ideen mit Ihnen zum Beispiel bei Facebook teilen, hoffen wir, dass wir uns gegenseitig inspirieren können und vielleicht können auch neue Partnerschaften entstehen. Wir möchten auch diese ganze Situation nutzen und auch diesen Online-Raum nutzen, um etwas Schönes zu machen. Dank unserer Sponsoren können wir Ihre Arbeit mit Lernmaterialien, Lernbüchern auch in der Zukunft unterstützen. Co od soutěže očekáváme? Očekáváme kreativní nápady k jazykové výměně. Was erwarten wir von dem Wettbewerb? Wir erwarten kreative Ideen zum Nachbarsprachaustausch. Na závěr bychom chtěli poděkovat všem sponzorům, kteří nám věnovali věcné ceny do naší soutěže. Děkujeme. Schließlich möchten wir uns bedanken bei allen Partnern, die uns die Preise zur Verfügung gestellt haben. Wir danken Ihnen.